Ai, outro dia está mal, mas me dizer, passado para a tal a série, só de chuva, vou voar, tudo em conta, metade mesmo. Mãe, nem oblíbeně ještě mysli, jmenuje se to Obrana. Díky bohu, že Pantera tam neuvidíte a uvidíme tam něco složitějšího. Nebo horšího, jmenuje se to Panzer 4. Ty si říkáte, proč? Ale jsou to takový ty krátký ty. Hlavně. Ale ty mají nekonečný dostřel tady v té hře. Ale takže doufám, že to nebude hřovat. Protože on to nemá žádný zvuk. Jak bych vám tak do tohohle toho nestřím, protože máte jenom něco jako dezerte, ne dezerter nejste, ale jste ten, co přežil nějaký nějakou, myslím, něco jako poslíček. Oj, má to. Tak, no. A máme pouze, no, každého baťůžek, máme granát. Vím, že ten má vůbec. A máme PPS. Má to tu sračku s 70 nábojema. Díky bohu, že tohle to napadnout už můžem. Že tady maximálně motorka. Tak je trošku divný, no, když tady jsou Němci. A tady o pár metrů dál Rusáci. Už si můžu přepadnout. Tak musím se stáhnout, aby mi přišla ta munice ke mně. Aby ta munice došla ke mně až. Já musím si dát bacha, protože jsou mi schopný ustřílet úplně v pohodě. Rychle potřebuji nabrat munici. Víte, jak berou na easy. Tam hodně. Aby se to zbytečně komplikuju. A tohle to je ještě easy. Ta hudba se trošku ozvala, takže nám to narvalo uši. Jak se přebíjí tady, já jsem to zvyklý na jinou hru od tohoto studia. Tam má štěstí, že oni mají jakoby náhodou celkem hodně munice. Ten hraje takovej depresivní soundtrack, nebo jak bych to měl nazvat. Jen tak ty Němci můžou chodit mimo mapu, což já ne. Což mají asi největší výhodu, ale nevím, co jsem na to říkal, šančky tavku. Kde je ten buzík, ale nevidím. Naberem si náboje, nebo náboje. Náboje se budou hodit na tu poslední fázi. No dobře, ale já to nechci, když to je plný. Máte štěstí, že mám štěstí, že můj granát zafungoval. Myslím, plusem, že se dali nabíjí. Dva MP41, mám to, že jsou i lepší. Takže zabiju tyhle ty, že nikdo nesmí přežít. Mě naštěstí výjdou, pojme nějaký ten, jak se to jmenuje. Trigger na to. Tam jenom jeden, idiot. Dělej. Na tebe celý den. Je to takový atentátníci stupidní. Musím dělat místo, protože je bude... Cože, já jsem píchal sem, ale... Jo, musím se na tenhle baťůžek, já jsem idiot. Že to můžeme použít, až sem. Ježiš, díky bohu, že ten idiot jde po té asfaltce aspoň. No, držím hubu radši. Ještě debil. Kdy teďka se rozbiju hubu. Vystup, blbče. Jsem chtěl po tobě. Ty miny se budou hodit.
Máš trošku RPGček, ti dám. Nasedni. Tohle dám do piči, tohle. Počkej, napřed dám tohle. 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 Jedno RPGčko aspoň. No takhle náboje. Ty vystup. Ten zbytek. Nastup jsem řekl. Budeme to tam až ještě může postarat o tohle. Takže má úplně jiný dělo. Nebo jiný, jiný ten má nějaký to DS. Což je silnější to. Vy pojďte sem, takhle vy ňoumové. Takhle sem. No to tam bohatě stačí pro začátek. To je německý útok, to jsou spíš průzkumníci, ne? Já řidiče budu potřebovat. Tady se na ještě kousek. Tady zastavte. Tak řidič může jít. Pojď sem, vlčče. Kde se budeš hodit? Synovi. Se mohlo hodit taky. Víte, někteří už si nabíjejí, aby to proskoumali. Jdu s mým dostaním k hovnu. Myslím, že jich keci. Jak tady funguje? Takhle rozmístím na tom napřed, ještě blbče. Sem. Zdrhej sem. Vidíte naše posilo. To je posila k svině, ty vole. BT7 má, ty vole. Nám pomůže. Musím dát bacha. Nevím, že to nerozmístí sám. To mě trošku deprimuje. Teď se tam rychle to pokládat, mám ještě štěstí na tohle. Jsou potiž schopný mě zničit s těmi sračkama. Já počkám, až se mi rozmístí tyhle sračky. Ne, ne, ne. Sem. Že se to nepočítá. No dobrý. Stáhně se na druhou obranou linii. Na poslední minutu tady sedu. Já se schovám sem. Tak. Stáhnu se s ním tím sem. Se stáhněte sem, radši. Teď se budou hodit. Jsem se ani nenabil. Take cover. Myslím, že já to říkám, všechno musím ovládat. Nikam nejdeš, frére. Pojď sem hezky. Ty taky zdržní. Já potřebuji tohle dementa. Tak. Potřebuji mám tady tohle ten pohyb. Já potřebuji tohle. Ještě přehodit ty blbče. Já se nemůžu přehodit sám. Mě se, že ten tady přijde vždycky první. Kam? Kde seš? Tady. No jich pár zabiju s tím, a tím se problém nedělá. Čau. Co děláš, ty idioté? No to hodně posral, blbče. Tak střílej, ne?
No, nevidím. Můžete střílet po nich. Aspoň. Neslopenci. Budeš, že oni všichni jdou do prdele. Můžeš po nich střílet. Idioté. Můžu zničit ty malý sráče, protiž... Ne! Já mu dám pás jenom, to je sranda. Jaká se na ten idiot musí trefit. Dobrý, trefil se. Už mu to jak mi snajpne. Dobrý pás, to se hodí. On tam není už, aha. Začnu zabíhat něco s tou baskou. Můžeš ho trefit, prosím. Dobrý, neposral jsem to. Dobrý, mají naštěští pásy. To není tyhle ty. Jediný, co jim dovolím, je tohle, ale tohle tam zabavím. Ale nemůže zdech, ty vole. Dobře, vidíte, jak se to má hrát. Škodnil jsem jim, ty vole, tady celou armádu skoro. Tak asi se dá ještě ovládat, dobrý. Tak to zabavím. Ten pohyb. Tady zás má RPGčka, žádnej, dobrý. Co jsi měl ty? Ty jsi právě, že dostal průstřel čistý. No samozřejmě, že to dostal ten nejméně vhodnej. Já jsem tam musel šít další 4 RPGčka. A bazooka se bude hodit. Ještě druhá. Možná další. Vezmem si nabitou bazooku jednu. To se bude hodit. Za úkol. Mám výhodu, protože oni nemají depresi. Tam jsem si dal bacha na tohle to. Mám na minu, dobrý. To bylo nepohybný, dobrý. Čiže jeden to dostal tím granátem. Se mi hodí teďka využít tohle. That into me. Give your meat a good old rub. Ty seš takovej dement! To nemáš. Ty bys mohl mít. Jako vážně. A bazooka další. To mine, to je prostě dement. Musím zabít tu posádku. Tak. Cože, jak new mission, vole. Escape. No, naše obrana byla úplně k hovnu. Něco zničila byly tyhle čtyři tanky. Sověti, nový. Jeden tank nám to přežil, to se může podhodit.
Kolegy, máme tady konec, myslím, že 25. Juice Series Odyssey of War 2. Misi obrana a čau čau.